Zdar, kámo, jsem rád, že zase jsi přišel. Dobrý ráno. Díky za to, že jsi znova tady. V dnešním díle si ukážeme, jaký tady žiju všední život. Přemlít se a let's go! Kecám, já se převlíkat ještě nebudu, protože na mě čeká snídaně. Takže moje klasická snídaně, skoro každý den, ovesné vločky, do toho prsknu nějaký ovoce a samozřejmě protein. Dobře, stačí. Dneska to trošku poruším, dneska si uděláme šunčičku a do toho prdnu vajíčko a ještě jedno, ještě jedno. Já jsem nasnídaný, vylečený, nachystaný, můžeme vyrazit. Teď první kroky, kam namířím, jsou pro kredit, protože mě včera ve 4 ráno přišla krásná SMSka out of credit, takže mě přestal fungovat internet, přestalo fungovat všechno. Thank you. Tak jo, kredit koupený. To byla taková rychlovka, že mi to dokonce stihlo i oholit. Teďka mám namířeno do obchoďáku pro nějaký maso. Normálně klasicky chodím v pondělí nakoupit, kde je čtvrtek. Já musím dokoupit nějaký ještě drobnosti jako maso a podobně. Takže nakoupíno, zdržel jsem se ještě na čaj v kavárně. A teďka už mažu domů, tam se ale dlouho nevohřeju. Dneska mažu do posilky. OK, trošku přeháním. Tak přesně tady za tím mostem začíná moje linie, kterou když překročím, tak okamžitě vypínám internet a zapínám hudbu a prostě užívám si jednu z nejdelších cest, kterou absolvuju 4x týdně. Jsou to necelý 2 km ode mě z domu do posilovny. Teďka v tomhle období. Doufám, že je něco slyšet. Tady sice nemrzne, ale furt tady fouká vítr. A ten je tak vlezlej, studený, odporný a fakt úplně všude. Fakt je zima. Po každé posilovně si dám prostě nějaký kousek ovoce. Ještě protein, počkej. Excuse me. Dnešní trénink jsem začal, takže jsem se protáhl, jako před každým tréninkem. Dneska je čtvrtek, je to hodně podobný trénink jako v úterý. Začínám dřepem, nejdřív se rozehřeju. A po rozehřátí tam začnu sázet moje váhy. Dneska se mi podařilo dát 90 kilo. Já s tím moc spokojený nejsem, už jsem dal jednou i stovku a se zase nějak nemůžu k té do stovce doloupat. Další cvik, co jsem dneska jo, na stehna, tak byly výpady. Další cvik, co tam mám, jsou zákopy, ty natočený bohužel nemám, prostě jsem nějak nevymyslel, kam tu kameru dát, bylo tam moc lidí, trošku jsem se styděl a prostě blablabla. Po zákopech se vrhám na vršek těla. To je takový hlavní pilíř čtvrtečního tréninku. Začínám bench pressu. Ty výsledky taky moc nejsem spokojený. Jako já nevím, no, na ty moje kuřecí prsíčka. Tyčí je to nějakých 60 kilo. Zvedám nějaký rance. Nejsou to žádný pekla. Jelikož je čtvrtek, po benchi přecházím většinou na nějakou tu kladku. Možná je to k hovnu, možná ne.
Já každopádně cítím, jak se mi procvičuje prostě prostředek těch prsou. Po prsách jdu na ramena. Občas dělám tlaky s obou ručkou, většinou však dělám v sedě s jednoručkama. No, a jakmile ty ramínka pěkně cítím z vrchu, tak je protáhnu ještě z boku, takže jedu ještě tenhle cvik. Po ramenách přichází jeden z mých oblíbených cviků, a to je triceps. Já na něj často používám kladku, prostě mě baví stahovat kladku. Takhle, když mám ještě čas, což dneska ve čtvrtek není, protáhnu ještě břicho, to jsou nějaký ty sklapovačky. Když je pátek, tak to je zase jiný druh cviku a to ti možná ukážu někdy jindy, aby to pořád nebylo o tom cvičení, protože nejsem žádný fitness trenér, instruktor. Každopádně já jsem zase tady u mostu, to znamená, že už se blížím domů, že už jsem skoro doma. Takže já už jsem skoro doma, nicméně už jsem skoro doma a už jsem skoro doma, takže bum a jsme doma. Trik 3, 2, 1, teď. A když přijdu domů po těžkém dnu ve fitku, tak mi nic, tak prostě sundám baťoch a chvilku si tady prostě sednu a dám odpočinout svalů. No jo, to je tak dlouho, ne? Takže jo, kámo, přišli jsme z Posky a je čas na jídlo. Dneska tady má speciální, výborný vepřový medailonky. V téhle porci tam mám pražený mrkvičky a fazolky. Jednoduchá příprava, v podstatě jenom vyndám to maso, hodím na to koření, uvařím tu zeleninu, prostě hodím to maso na pánev. Takže jo, pánev je rozpálená. Jídlo hotovo, žádný sraní, 2 minutky z jedné strany, 2 minutky z druhé strany, stejček je hotovej, nic víc, zdravý, rychlý, levný, ovýborný. Takže jo, kámo, já jsem najezený, oblečený, připravený do práce, pekelně nestíhám. Mám tam být v 10 a už je 10 hodin a 5 minut. Doufám, že tam bude Alan. Jo, bundu. Tak. Tak jo, a já mažu. To se mi na našem kasinu líbí nejvíc. Zazvoníš, podle ksichtu tě pustí dovnitř. Nebo podle jména. Never. Sorry. No? No, never. Yeah. Chtěl jsem vám ukázat Alana, ale to nechce. OK, takže já jsem dorazil do práce. Tohle je moje krásný, naše krásný kasino. Padalo to tady trošku jinak. Tady ty světla zelený a ty tapety to přibylo. Ještě 14 dnů zpátky, tady byly červený zdi. Mimochodem, tady je televize na kryby, že vždycky filmy, když nemáme co dělat. Dneska je čtvrtek, takže to bývá opravdu klidný den. Jinak klasika, co tady máme za hry. Blackjack. Klasika. Vyndám to jak prase. No a pak klasika, ruletka. A jedeš. Tak co tam hodím za číslo 14? A dvojka. Sakra. Jinak co se her týče, tak tady máme ještě jeden pokrový stůl, ten je na turnaje většinou, a druhý pokrový stůl, to většinou bývá cash game. No to je asi tak všechno. Alan mi právě oznámil, že na mě čeká nádobí. O bože. Začali tady ve středu pořádat turnaje, pokrový turnaje, na který já nechodím, protože se hraje Omaha a já Omahu nehraju, zaplať bůh. A jelikož čtvrtek je bez servírky, bez uklízečky a bez všeho, což je vlastně jenom Kim v jedné osobě. Tak to zbylo na mě. Tady ta hora tady na mě čeká. Tak a hotovo. To teď?
10:45. Takže si udělám čajíček, možná i malej toastíček. Budu si v klidu sednout po kroji mu stolu, nohy nahoru a prostě čekat, než zazvoní ten úžasný zvonek, který ohlašuje to, že přichází další hosti do kasína. Dneska je čtvrtek, takže doufám, že se ten zvonek neozve dřív než ve 12. Ale většinou, protože je čtvrtek, tak začínají chodit lidi až tak v 1, ve 2. Uvidíme, jak to bude dneska. Dorazil jsem z práce domů, je 7 ráno. Nikdo z mých kolegů se nechtěl nechat točit. Asi mi to přišlo prostě divný, všichni se styděli. Říkám, OK, tak sorry. Takže jsem to tam natočil jenom, jak jsi to prostě viděl, že jo? Teďka si dám asi něco malého k jídlu, jestli tady něco bude. Dám si totiž druhý stejček, pak nějak chvilku asi posedím, brknu se možná na kytárku. To je asi tak všechno. Půjdu pak spát. A dobrou noc, no. Takhle každý den. Takže já jsem rád, že jsi dneska zase přišel. Možná můžu prozradit, že se chystám na takovou malinkou cestu. Bude takový výlet. Moc se na něj těším, úplně šíleně. Příští týden se budu tak nějak na tu cestu asi připravovat. No, prostě uvidíš. Přijď zase. Tentokrát v pondělí, protože pondělí je prostě lepší den pro mě. Myslím, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Takže dobrou a čus a zdar.